Dobrý den. Jsem to úplně vyřízený, protože jsem nikdy neviděl přednáškovou písno. Tak já se budu opakovat, co říká každé dva šílený. Tak já nevím, co mám dělat, jestli mám koukat tamhle, nebo to nějak střídat pravidelně, vůbec nevím teda, ale jestli to říká každé, tak je to trafný, tak já nezačnu. Tak já mám takovou připravenou prezentaci nebo přednášku o budoucnosti novin, o budoucnosti médií. Jmenuje se na ten titul té přednášky jsem použil takovou koláž, která byla před dvěma lety na titulu časopisu The Economist, a je to Kdo zabil noviny. Kdo zabil noviny, je to takovým tím způsobem těch vyděračských dopisů. A shodou okolností já někde se před měsícem byl na jednom webovém serveru, který se jmenuje Onion, neboli český cibule, americký satirický server, který si dělá různé legraci z různých věcí. Tak tam byl takový článek, ono vždycky pojatý jakoby vážně, a tam bylo psaný, že jestli někdo zachrání noviny, tak jsou to únosci, kteří píšou tyhle ty dopisy a pořád potřebují kupovat noviny, aby vystřihávali ty písmenka z novin. A byli tam citovaní různí šéfredaktoři, všichni mi říkali, jsme tak rádi, že ti únosci pořád unášejí a pro noviny vidíme nějakou budoucnost aspoň. Takže já budu mluvit vlastně jakoby ze začátku o novinách, o tom, co se s nimi děje, protože noviny, papírové noviny jsou ve velmi kritické fázi své historie. Za těch 200 let historie novin, tak jak je známe, tak si myslím, že tohle je jedna z nejkritičtějších období. A od těch novin se pak dostaneme později k tomu, jak vlastně, co to znamená pro žurnalistiku, pro média obecně. Já jsem do toho spatlal všecko možné, to má asi 120 slajdů, takže něco budem projíždět rychle a něco toho. A jinak vás, já trošku preferuju pravou část, jo, takže vám levo se omlouvám, ale pravý čas. Tak občas se budeme doleva, a kdyby kdokoliv měl k něčemu nějaký jakoby dotaz, že třeba se mu něco zná, že je tam na tom slajdu špatně, nebo jinak, nebo se chtěl něco zeptat, tak mě kdykoliv přerušte, nic se neděje. Jenom kdyby to byl někdo z té zadní části, tak mě upozorněte, že zvládu někdo něco chce. Tak, tady je na začátku, já to nebudu říkat anglicky, ani ta prezentace ani v angličtině, ale tohle je takový citát. V Americe se říká, že když někdo je doopravdy slavný, nebo když se nějaký jev skutečně děje, tak se to pozná podle toho, že to je v seriálu Simpsonovi. Tak tady jenom takový krátký klip z jednoho dílu, já nevím, z jaký série, je to asi rok starý, nebo možná půl roku starý, a je to, dělá si to legraci, dělá to televizní, tak se na to podívejte, určitě rozumíte anglicky. With me here to comment on today's democratic debate is Andrea Crowley of CNN, Devon Evans of Slate.com and Ron Lahar, a print journalist from the Washington Post. Liam is dying. Nothing. Liz. There's being right and there's being nice. No, takže ten velice krátký klip, možná byste radši bych tady pouštěl celou dobu Simpsonovi, ale nebude to tak. Je to jenom o tom, že vlastně i v Simpsonových je tam napsáno to, že vlastně noviny umírají, takže to musí být pravda, že to v Simpsonových. Když se podíváme za historii žurnalistiky nebo to, co se dělo v posledních několika skálech, tak noviny za sebou mají fascinující éru, minimálně těch posledních 50 let, možná 100 let, celý 20. století je v médiích érou novin, byť samozřejmě od 50. let třeba, od 30. let začalo rozhlas, od 50. let televize, tak noviny byly vždycky takovým tvůrcem agendy. Já učím na katedře žurnalistiky v Praze a tam jsem si myslel takový předmět, abych nemusel takhle povídat jako dneska tady, tak máme předmět, který se jmenuje žurnalistické kauzy 20. století, a já jsem ho převzal před dvěma lety po jednom kolegovi, který odešel do důchodu, a abych právě nemusel vyprávět o kauzách, tak jsme to řešíme tak, že si pouštíme filmy. A protože o každé velké kauze 20. století byl natočen nějaký film, většinou americký nebo hollywoodský, někdy evropský, tak si pustíme ten film a pak o tom debatujeme. Studenti to mají hrozně rádi, takže chodí na přednášku jako do kina. A my jsme si nedávno pustili takový film, který je asi jedný z největších kauz, a to je aféra Watergate. To jsou všichni prezentoví muži,
Robert Redford a Dustin Hoffman v roli Boba Woodwarda a Carla Bernsteina, kteří někdy v roce 1972, poté co bylo vloupání v tom areálu Watergate do kanceláře, které je nějak spolu s demokratickou stranou, tak se zjistilo, že tam byly nějaký lupiči, ale ty lupiči byli podezřelí, protože měli, asi to všichni znáte, měli prostě sebou úžasné technické věci a dva z nich byli bývalí agenti CIA, tak to nebyli normální lupiči. A později vlastně se ukázal, ten film je o tom, jak vlastně ty dva reportéři, společně s dalším médií, ale především tyhle dva vlastně dokazují to, že ty lupiči mají něco společného s výborem pro znovu zvolení prezidenta Richarda Nixona, a vlastně ten film končí o 3 roky později tím, že Nixon pod tlakem, protože nemluvila Nixon, rezignuje. A je to taková jedna z největších afér, z největších kauz 20. století. Je to něco, k čemu se upírá od té doby většina novinářů, jednak proto, že všichni chtějí vypadat jako Robert Redford a Dustin Hoffman, a taky proto, že tam účinkuje výborný šéfredaktor Ben Bradley, který má pořád noviny na stole, mluví trošku zprostě a vlastně vždycky se novináře postaví, to je takový sen každého novináře jako šéfredaktora. A pak taky proto, že vlastně ta kauza končí zjevným jakoby nějakým výsledkem, tím, že rezignuje prezident, takže od té doby mají vždycky všichni mají pocit, že musí, vlastně když něco napíšou, že musí rezignovat prezident. A já si myslím, že když se na to dneska podíváme, a dívali jsme se na to někdy před 2 týdny, jsme se to pouštěli, nebo před 3 týdny jsme se to pouštěli na té přednášce, a potom jsme si povídali o tom, vlastně o investigativní novinařině, a vlastně jsme došli k tomu, co vlastně, jak by ta aféra dopadla dneska, v tom roce 2009, po 27 až 26 letech a 25 letech. A vlastně jsme došli k tomu, že možná vůbec k nějakému výsledku nedošlo, protože se za tu dobu strašně noviny změnily, a možná za poslední rok, že když se podíváme, tak Woodward a Bernstein možná vůbec Washington Post všechno nepracovali, by se stalo dneska, protože Washington Post letos na jaře propouštěl 100 novinářů, má šíleně redukoval stavy novinářů, většina těch novinářů se vůbec už nás nezabývá. Kdyby tam Woodward pracoval v té době Washington Post necelý rok, to byl začátečný, Bernstein zase byl těsně před výpovědí, protože pořád dělal nějaké průšvihy, takže vlastně pravděpodobně byly obětí těch prvních kol propouštění, které Washington Post třeba byly letos na jaře, jak říkám, 100 lidí bylo propuštěno. A kdyby tam pracovali, tak určitě by se nenašel čas, aby dva reportéři pracovali na nějakém vloupání do kanceláře. No to se začalo jako nenápadná kauza. Oni, jestli si pamatujete, jestli jste viděli ten film, jestli někdy uvidíte, tak oni tam třeba jdou do knihovny a prohlížejí registrační lístky, několik odpolední prohlížejí prostě jenom registrační lístky a hledají nějakou stopu. No to by si dneska žádný novin nemohli dovolit, aby dva reportéry poslali do knihovny, aby tam listovali nějakýma papírkama. Protože musí napsat nejen článek do novin, ale píšou články na web, musí blogovat a tak dále. Potom v tom filmu, oni vlastně celý ten film objíždějí ty členy toho výboru pro znovu zvolení prezidenta a se všemi se snaží bavit, oni většinou zabouchnou jim dveře. A dneska by jako novináři i v Americe měli čas něco objíždět, možná by si vygooglovali ty, oni podle telefonního seznamu si najdou těch adresy a tak dále. Takže tím jenom chci vlastně naznačit, že ta žurnalistika, média se strašně proměnila, už ta doba, která je zachycená v tom filmu, je jakoby dneska už jiná, a možná i tou obětí je vlastně ta takzvaná seriózní žurnalistika, teď to vypadá, že určitě ta takzvaná investigativní žurnalistika. Prostě to je něco, co je nesmírně nákladný, co vyžaduje čas, vy musíte platit ty reportéry a tak dále. A dneska to, co se děje, zejména v Americe, v novinách, ještě se k tomu později dostaneme, tak je skutečně, ty noviny jsou v krizi a všecko je ve znamení úspor, šetření a to. A navíc ty noviny ještě čte čím dál tím méně lidí. Když se dám otázku, kterou dávám často, vždycky studentům ji dávám, myslím si, jako je trochu trapnej, a vždycky teď to bude těžký, když máte 2 půlky, zase si můžám jít doprava, tak teď to bude těžší, ale vždycky se ptám studentů každý rok,
že mám jeden předmět, ještě tam učím jeden předmět, ten jsme nová média a tam je celá ta paralelka, vždycky se ptám, kdo ten den četl noviny. Papírový noviny, kdo dneska kdo četl noviny. A to je moc hezký výsledek. Já myslím, že já to nebudu přesně už na dol. Já to nebudu počítat, ale jako řekl bych, že to je možná 15 lidí, což není špatný, možná dneska bylo něco zajímavého novina. Já teďka už nebudu pokračovat, ale já potom někdy ještě těch lidí, co se přihlásili, tak je zkouším. Někdy se ukáže, že kecej, ale není to špatný. Já vím, že když jsem se tenhle ten semestr ptal, tak v té paralelce, jestli je 50-60 studentů, tak četli ten den, co jsem se ptal, což bylo někdy na začátku září, tak četli, myslím, 3 nebo 4 a právě u jednoho se ukázalo ještě, že to vymyslel. Takže je to hrozně, jakoby tady je to docela dobrý, řekněme, že vy jste nějak asi třeba střelený, že jste ty knihovnický ty, nebo já nevím, je to trochu zázrak, ale pořád je to vlastně málo, že jo. Mě vždycky fascinovalo právě, že na katedře žurnalistiky, kde jakoby se aspoň někteří z nich chtěli živit jaksi žurnalistikou nebo novinařinou, že vlastně nikdo nečte noviny. Jenomže já jsem, jakoby jsem o tom přemýšlel a vlastně jsem potom dávám druhou otázku, jsme všichni poprosili, aby se vzali papír a aby zkusili napsat, co vlastně, kdyby ty noviny četli. Ty, kteří je četli, tak ať napíšou, co bylo v těch novinách na titulní straně a těch, kteří je nečetli, tak poprosím, jestli by napsali, co by asi v těch novinách, kdyby je četli, bylo na titulní straně. To znamená, že se s nich snažím dostat jakoby ty zprávy, které v novinách jsou, to znamená ty zprávy, které jsou důležité o tom dní včerejším. A vlastně vždycky zjišťuju, když to pak pročítám, tak vlastně zjišťuju, že jak se všichni, že to není tak, že by to byly nějaká trdla, co nešlo noviny a nezajímají se o zprávy, ale že vlastně většina z nich ty zprávy svým způsobem zná, nakonec se často doberou i nějakého podobného výsledku, že dokážeme všichni odhadnout, když jsme nečetli noviny, co asi dneska bylo v novinách hlavní. Já vás nebudu dneska tady trápit, ale prostě vždycky se někoho zeptám, tak dokáže celkem přesně odhadnout, protože nečte noviny, ale poslouchám prostě rádio a ráno, než se mu stáhnou maily před snídaní ještě, tak se podívám prostě na nějaký server zpravodajský, někomu chodí třeba i na mobil nějaký ty alerty, někdo si i na mobilu čte prostě, čte zprávy a tak dále. Ježíš, teď jsem tak odhadl, další otázku. Docela zajímavá otázka je, kterou jsem zase kladl minulý týden shodou okolností v Brně, když jsem tady byl nějaký den otevřených dveří na fakultě sociálních studií pro středoškoláky, tak jsem se jich ptal, jestli si pamatují, nebo jestli si pamatují, odkud se dozvěděli, že zemřel Michael Jackson. A je to docela zajímavé, protože já si to pamatuju, já jsem se to dozvěděl z Facebooku, že to bylo v noci asi v 11, ve 12, a někdo tam napsal, že zemřel Michael Jackson, takže já jsem hned šel na různý servery a teď se dívat. Vím, že třeba na New York Times ještě vůbec nic nebylo, že možná i na iDnesu to bylo dřív než na New York Times, že tam asi to nějak ověřovali, nebo já nevím, co dělali blupáci. Takže, ale tady ta zpráva je zajímavá tím, s tím Michael Jacksonem. Ona u nás byla někdy kolem té půlnoci, ale v Americe to bylo v takovém tom odpolední, které je to. A že se objevila tím samozřejmě na blozích a tak dále. A zjistil jsem, že většinou, když se tady zeptá víc lidí, tak asi třetina se to dozvěděla právě z Facebooku, což myslím, že se to dozvěděl z Facebooku, tohleto. Tak je to víc asi než ty dnešní noviny, ale ne zase o moc. Jste tady chytrá dvoutřída, ale je to teda docela hodně, tak asi třetina, možná skoro 2/3 toho zbytku, skoro všichni ostatní zbylí, se to dozvěděli od někoho známého, kdo to třeba řekl prostě bratr při snídaní, nebo kamarád ve škole, nebo já nevím. Kdo se to dozvěděl od nějakého člověka jiného? No, tak odpovídá. A pak, ale hrozně málo z těch, co jsem se ptal, teda jsme těch středoškoláků, skoro nikdo se to nedozvěděl. Ani z rádia, ani z televize, ani ten nikdo se dozvěděl právě jako z nějakého normálního média, nemyslím internetu teďko.
No to je dobrý tady. Trošku bouráte přednášku. No. A je zajímavý, dělal se právě předvěděl taková zpráva, kterou se každý dozvěděl a každý si pamatoval, když to je tak trochu v porovnání třeba s atentátem na Kennedy, to je trochu pitomost, ale tak si to každý jako pamatuje, kde se to dozvěděl, protože je to docela taková zajímavost. Tak se dělal takový průzkum v Americe, právě odkud se to dozvěděli nejčastější lidi. A je docela zajímavý, že většina se to dozvěděla od známých, nebo třeba na Twitteru, který v Americe je hodně populár, na Facebooku. Potom se, když se dozvíte tak přesně jako já, tak zadáte prostě Michael Jackson do Google a čekáte, co vypadne. A z toho úplně nejčastěji všichni šli na Wikipedii. To znamená, že Wikipedia byla vlastně jedním z těch hlavních zdrojů informací, což je vlastně svým způsobem paradoxní, protože je to encyklopedie, není to vlastně zpravodajský server. Ona funguje tak trochu jako zpravodajský server, právě když se děje něco aktuálního, ale není to zpravodajský server. Potom Google News, což je takový ten portál, který zabíjí noviny tím, že vlastně krade ty zprávy, takový agreguje na jedné straně, tak ty byly hned potom, ty měly 7% všech těch kliků, nebo vlastně Wikipedia 6% takový tak hned v prvním místě. A z těch tradičních médií byla v první desítce pouze CNN, CNN.com 1,5%, což je zajímavý možná před 10 lety, před 15 lety 100%, by se skoro všichni, by si zapli CNN a vůbec by samozřejmě nic nehledali nikde. A jediné papírové noviny v první 20 byly Los Angeles Times a ty měly méně než 1%, takže, a což je vlastně taková ostuda pro ty noviny, protože jsou noviny, které píší o showbiznisu a o Hollywoodu, protože jsou to noviny, které tomu mají lokálně nejblíž a přitom vlastně většina lidí, jak si je nebrala, v tomhletém případě jako nějaký relevantní zdroj informací. Tím chci říct, se dostávám takové té tezi, která se někdy říká, že měl dříve lidi vyhledávali zprávy, dřív, já nevím, před 100 lety lidi jednou denně nebo dvakrát denně četli noviny, raník, večerník, od těch vydání třeba bylo víc papírových novin. Později, když začala éra rádia, tak čekali na zprávy v rádiu, televize, potom večerní zprávy, fenomén, něco, co vlastně všichni sedli i v Americe, sedli k obrazovkám a poslouchali zprávy. Pak teprve v 80. letech začaly v 90. letech ty zpravodajské televize a tak dále. Ale vždycky lidé, jak si vyhledávali zprávy, si zapli televize nebo si počkali, až budou zprávy, museli počkat na druhý, než jdou noviny. Když to dneska vlastně jakoby zprávy chodí za námi, že si nás ty zprávy najdou. Jak říká Mark Cuban, což je internetový podnikatel, je to i majitel basketbalového klubu jednoho a bloger, tak ten napsal, když je zpráva dost důležitá, tak si mě vždycky najde. Což je docela takový zajímavý postřeh. Prostě když se, on říká, když se lidi ptají, kde čte noviny, nebo jaké čte se, říká, nemůžu říct nic speciálního, prostě ta zpráva, samozřejmě mám své oblíbené noviny nebo magazíny, kde čtu prostě články z těch autorů, ale co si se zpravodajství, je mi to úplně jedno, protože vím, že ta zpráva mě dostihne, ať už na mobilu, nebo mi někdo řekne, nebo na Facebooku, nebo na Twitteru. Tak to je taková mantra toho dnešního vlastně způsobu, jak konzumujeme média. To, co je rozhodující a to, co platí pro tu takzvanou internetovou generaci, já myslím možná tak někde na jejím okraji, ale řekněme, že jsou tou internetovou generací sečou míní děti nebo dneska už lidi narození tak někdy po roce 92-93. Jste možná tak o něco starší. Málo jak do. Ale prostě ti, kteří se narodili po roce 92, jako třeba moje děti, tak to jsou ti, kteří se říká někdy internetoví domorodci, prostě ti, kteří už dřív než, kteří prostě používali počítač, prostě dřív než prostě tušku a papír a pro které je to něco, co je úplně normální a co jak si neberou jako jakýkoliv problém, cokoliv, prostě, že to prostě vždycky nějak jakoby udělají, kdežto ty starší s tím mají nějaký problém, že jsou z toho vystresovaní a tak. Ale tohle to jsou ti, jak se říká, ti internetoví domorodci, internet natives nebo digital natives, digitální domorodci a ty noviny už vůbec nečtou. To i podle těch výzkumů se ukazuje, že
že prostě ty vůbec nevědí, co to je noviny. Já noviny si kupuju každý den, někdy i dvoje, někdy prostě troje, když mám opravdu jako jsem na to šílený třeba možná. A někdy si kupuju noviny v cizině, když tomu nerozumím třeba, je to v jazyce, který neznám, tak si to koupím, protože mám takový pocit, k tomu ráno patří noviny. A mý děti, které je 16 a 14, tak vyrůstají celý život, prostě všude máme noviny doma. A oni nečtou prostě, protože to nezajímá, vůbec je to neto, syn si čte vždycky na mobilu nějaký e-dnes, potom v autě, když jdeme do školy nebo něco. A noviny vůbec nevědí, oni jako nevědí, že to má nějakou titulní stranu, nebo že vzadu je sport. Oni vůbec neví, jak to používat. Dneska, když jsme se postavili na hlavu, jsou nějaký uchylní děti, které už našou noviny, ale prostě v té skupině věkové do 18 let téměř jednoznačně nenajdete prostě toho, kdo čte noviny. Ono to tak bylo samozřejmě i, když já jsem byl malej, tak ale třeba půlka těch dětí, nebo aspoň ti čtvrtí četli noviny, já nevím, nebo někdo četl noviny, ale dneska ještě nikdo noviny, tak to je šílený prostě. Tak, a to je, ale jak říkám, oni ty zprávy konzumují prostě jinak. Oni, to jsou takový grafy, jak prostě různě se používá Twitter a Facebook a tak, ale to nevím, je smutný. Já tam občas nějaký smutný obrázek, abyste viděli prostě, že to je smutná zpráva. A jak se to stalo? Jak to vlastně, proč to tak je? Ten zájem o noviny klesá prostě dlouhodobě. To v těch zemích, kde je nějaká kontinuita, nejako v Česku a na Moravě, ve Slezsku, kde prostě můžeme to se dívat na nějaký ty časový řady třeba za posledních dneska 20 let, tak ale v Americe, kde třeba, tak tam se jasně ukazuje třeba počet těch čtenářů klesá od roku 1950, klesá permanentně, samozřejmě vždycky tomu dali ránu, prostě televize, potom takové ty noviny typu USA Today v 80. letech, které se začaly blížit, jakoby to, říkal jsem, byly televize na papíře, ale tyhle ten druh novin zase zabíjel ty běžné noviny a tak dále, ale celou tu dobu od 50. let vlastně klesá počet čtenářů novin. To, proč se ten rok 2009 stal takovým, že opravdu dneska, když já se tomu ještě dostanu, když dneska zejména v Americe, ale ono se to projevuje v Evropě, v Anglii už taky dneska, a už se to bude dřív později v dalších evropských novinách, včetně Česka, že vidíte, že to jsou jakoby opravdu taková jatka, že prostě ty noviny propouštějí zaměstnance, redukují stavy, šetří, některé zanikají. To se samozřejmě stalo v souvislosti s ekonomickou krizí, protože noviny vedle automobilek a bank byly takovým nejcitlivějším odvětvím, protože jsou závislé na inzerentech a velkými inzerenty jsou právě automobilky, banky, velkými inzerenty jsou firmy, které najednou začaly šetřit. To znamená, že to, co se stalo v roce 2009, co začalo někdy letos v lednu, v únoru v Americe, je to, co bývalý, dneska už bývalý vydavatel Los Angeles Times Sam Cell nazval dokonalou bouří, že se vlastně spojily dva jevy, které spolu jakoby nesouvisely, ten dlouhodobý pokles čtenosti s tím, s tou ekonomickou krizí, s úpadkem inzerentů, a vlastně došlo k něčemu, co najednou má ohromný efekt. Jak jsem říkal, ten konec se předvídal dlouho, spisovatel Michael Crichton, známý bestsellerista, nedávno zemřelý, tak v roce 1993 napsal slavnou esej, která se jmenovala Wired, tam je chyba v tom druhém bodě, ale Mediosaurus, pro časopis Wired, kdy vlastně se povídal, že noviny zaniknou do 10 let, to se neukázalo, ale později, v tom roce 2003, když se ho New York Times ptali trochu jízlivě, proč tedy nezanikli, tak on říkal, že to je jenom otázka času, že se v tom hlavním nespletl, ale že noviny stejně papíře zaniknou. On tehdy, na to, že to bylo v roce 1993, což vlastně bylo ještě před nástupem webu, tak on předpověděl celkem přesně ty trendy, které dneska pozorujeme, a které jsme pozorovali v těch posledních 10 letech, že vlastně noviny se personalizují, že se ty zprávy personalizují, že se vytváří bližší, že ten člověk získává jaksi zprávy na míru a tak. Tak to vlastně předpověděl ten Crichton. Potom takovou známou knížkou od těch 10 let později napsal Philip Mayer knížku, která se jmenuje Vanishing Paper v roce 2003, Mizející noviny. On si vzal ty grafy, jak jsem říkal, z těch posledních 50 let a udělal takovou jednoduchou aproximaci a říkal, že poslední Američan, který si bude
koupit noviny, tak si je koupí u stánku v dubnu v roce 2043. Ale jak říkám, to bylo ještě před tím nástupem ekonomické krize, před tím, jestli to zhoršilo a teď se ukazuje, že to pravděpodobně bude dřív, že tu situaci novin zhoršuje finanční krize, nástup nových technologií, že to uspíšili, jak jsem říkal, v té věku zpět 18 ještě nikdo, mezi 18 a 30 jsem tam někdo, vydavatelé se chlácholí, já jsem teď na podzim byli v Praze dvě takové, nebo jedna na jaře, jedna na podzim, byly konference té Světové asociace novin, která spolupracuje s jednou pražskou firmou nebo vydavatelstvím, tak tady byly dvě světové konference a přijížděli vydavatelé, jsem moderoval na obou nějakou panou diskuzi a všichni ty vydavatelé a ty šéfové těch novin, vydavatelství se chlácholí, říkají, oni začnou číst noviny, ty mladí, to si jenom myslíte a tak. Ale pravděpodobně, jak říkám, pravděpodobně se pletou, protože vlastně není důvod, proč by někdo začínal číst noviny, když vlastně je ta jeho potřeba získat informace saturovaná z těch jiných zdrojů, zejména internetu. Jak říká, tady mám citát Steve'a Ballmera, šéfa Microsoftu, který před dvěma lety, říkal, že do 10 let nebude nikdo už i média jinak konzumovat než přes tu internetovou síť. Tím hlavním důvodem toho letošního je pád inzerce, tohle jsou možná méně zajímavé slajdy, ale ukazuje to, že letošní pokles inzerce v Americe byl enormní. Že jenom v prvním čtvrtletí to meziročně kleslo o 30%, je to vůbec to nejhorší poklesy v historii. Dneska byly zveřejněny výsledky časopisecké inzerce a časopisy v Americe přišly za letošní rok o 40% inzerce meziročně. To znamená, že mají 40% nižší příjmy, to jsou příšerně velké peníze pro instituce, které už předtím měly poměrně napnuté rozpočty. Tady vidíte, jak vlastně klesal. Ještě dnes nějak vysávám prodej inzerce. Jakým způsobem kleslo jenom meziročně, jak některým novinám poklesl tohleto údaj, myslím, že letos v říjnu se zveřejnily výsledky prodejnosti, takže vidíte, prostě jsou noviny jako New York Post, což je ten New Yorkský bulvár, nebo Atlanta, na které klesly, kde čten prodejnost, prodej klesl meziročně téměř o 20%, což jsou ohromně velká čísla, ale že vlastně všechny noviny, myslím snad s výjimkou Wall Street Journal, ano, ten je tady vlevo nahoře, ten druhý zleva, tak to jsou jediné noviny, které zaznamenaly nějaký růst, ale všechny noviny všem novinám klesá poměrně výrazně v Americe prodej. Tady ještě vidět, jak vlastně ten graf, jak vlastně novinám v těch posledních letech výrazně klesl ten prodej reklamy, než nám to myslel tak zajímavý údaj. Tohle jsou údaje z Česka, jaký byly za srpen, což je myslím poslední zvedený čísla, možná vše září, jak jsme dělali před 14 dny, jaký jsou dneska náklady novin. Zase v tom Česku se poměrně ty náklady, oni meziročně poklesly, lidové noviny třeba mají 56 tisíc, měli před 3-4 lety 70 tisíc, všechny ty noviny poklesly, já myslím, že Mladá fronta má 250 mil a více kolem 300. Ten pokles je taky zjevný i na českým trhu. Řada novin v Americe už zkrachovala, a to jsou noviny, které se existovaly přes 100 let. Rocky Mountain News, Denveru, Seattle Post Intelligencer, Christian Science Monitor. To jsou noviny, které dneska neexistují. Některé zanikly úplně. Rocky Mountain News se pokoušeli vytvořit jenom webovou verzi těch novin, ale ani dvakrát dokonce, ale ani jednou to neuspělo. Christian Science Monitor vychází na internetu a změnil se v týdenník, vychází jako nedělník jenom a celkem se těm novinám daří, ale jako denníky zanikly. Spousty novin má, velkých novin má na Kahánku, Los Angeles Times, Boston Globe, Baltimore Sun. Ten Baltimore Sun je jak říkám, velká propouštění. Poslední propouštění New York Times oznámili, že propustí přes 100 redaktorů, což je 10% redakce a jsou to největší propouštění za poslední několik desítek. Tak dneska myslím, včera oznámil britský Guardian, což je propustí, že rovněž propustí snad 100 lidí Guardian a nedělník Observer v Británii. Samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, jsem říkal ten příklad s Offer Watergate, tak tohle to vede k propouštění reportérů, k racionalizaci práce v redakci a k omezování těch nákladných věcí, které v žurnalistice jsou. Takový typický příklad je Baltimore Sun, což jsou noviny, kde já jsem shodou okolností v roce 2005 byl,
na nějaký krátký krač několika denní návštěvě a oni jsou ještě známí tím, že já nechci znáte se, já v Česku myslím nešel seriál, který se jmenuje Wire, tak se tam celá ta pátá série se odehrává částečně v těch novinách a to jsou noviny, které byly vycházet v Baltimoreu, který je státně Maryland, byl vlastně kousek od Washingtonu. A byly to velké noviny, které měly, když já sám byl, tak měl 400 redaktorů, tam byl veliký newsroom, měli zahraniční redakce v Pekinu, v Londýně, v Moskvě, v Americe. Byly to jakoby celostátní noviny, když jsem lokální z Baltimoreu, tak to byly takové hrdý, pyšný noviny, kde jsme založili někdy 1820, 1830. A když se vám přijedete podívat teďko, sami někdy v červnu, tak vlastně to bylo nejhorší, to ještě nestačili tu redakci jako přizpůsobit tomu, že tam je méně lidí, takže tam ještě nepřepažili to a nepronajali ty prostory nějaký jiný firmě a vlastně viděli jste prostě prázdný ten newsroom, který předtím byl plný lidí a všichni na něco psali a řešili, tak tam jsem tam někdo seděl prostě u stolu, nějaký zoufalec, čekal, jestli dostane ten den výpověď nebo až ten další, ťukal nějaký něco na internet nebo na blog a vlastně je to taková, vlastně opravdu je to depresivní pohled. Do dneska já jsem minulý týden v tom v Brně jsem byl s Michalem Muslim, který je zástupce šefredaktora Mladé fronty a ten byl nějaký stáži minulý měsíc v asi po 10 různých amerických novinách a říkal, že měl úplně stejný pocit, že to je prostě jako když procházíte vlastně územím nikoho, kde vlastně spolu ty novináři mají, jsou otrávený, bojí se, že dostanou takový výpověď, většina z nich, část z nich už výpověď dostala, další se obávají, netuší, jestli noviny přežijí a tak dále. V posledních týdnech, měsících se asi zase trochu zlepšilo, nejhorší byla na jaře, v létě, teď to trochu vypadá tím, jak se vrací ten optimismus i v ekonomice, tak některé ty noviny takový ožívají a začaly fungovat. Nicméně, samozřejmě to, že jsou tam tvrdá hospodá opatření, to, že a že se mění ty noviny. Oni se mění najednou tak, aby mohli uspět, tak najednou začínají chápat, že musí nějak pracovat prostě s tím, že pravděpodobně ta nějaká ta budoucnost jejich je asi na internetu, na webu. To znamená, že se mění to uspořádání těch redakcí, mění se organizace práce, ty noviny, papírové noviny, jsou stále jakoby hlavním produktem, nicméně ta organizace práce, všechno se mění v tom směru, aby prostě nějakým způsobem našli ten způsob, našli nějaký mod, jak přežijí. To, co se děje v redakcích, je samozřejmě nějaká to, že vznikají, částně se děje i v Česku, že vzniká něco jako integrovaný newsroom, to, že dříve v některých věcí do dneška, že vlastně tam je něco jako online redakce, takže když přijdete do redakce, tak tam je jakoby ta skutečná redakce a pak tam nějaká online redakce, tak jakoby to dneska vlastně ztrácí smysl, protože ten internet je už dneska důležitější, nemá víc čtenářů nebo podobně důležitý. To znamená, že dochází k tomu, že vlastně se říká všichni ti novináři, už se nebudou rozdělat na ty novináře, kteří píšou do novin, a který píšou na web, ale už všichni musí psát prostě jak na web, tak na má to samozřejmě velký důsledky na tu produktivitu, na to, jak se novináři cítí, kolik mají času se věnovat té takzvané seriózní žurnalistice, odrází to i na tom, jak na té kvalitě práce, na tom, jakou na hloubce toho podání toho a tak dále. Já si pamatuju, že když já jsem dělal v roce 2003-2005 v Lidových novinách jako komentátor a měli jsme tam právě online redakci. To byly takový dva stoly u záchodu a tam seděli takový nějaký redaktoři asi v průměrném věku 14 let a ty chudáci tam pořád vlastně seděli a když se v Čece něco objevilo, tak to dali na internet. My jsme kolem ní chodili, jako vlastně, že jsme ty praví novináři a tak jsme koukali jakoby skrz prsty. Protože my jsme měli jednu uzávěrku denně a když jsme celý den o tom diskutovali a tak jsme si říkali, co bude v těch skutečných novinách a oni se tam něco hráli s tím internetem a to není tak dlouho. A já jsem mohl, když jsem před rokem byl v té redakci se podívat, tak tam u záchodu seděli komentátoři.
Ale samozřejmě ještě v Česku pořád, myslím si, že velký problém českých novin, jak asi i lidových, ale hospodářských novin, Mladá fronta teď hodně pro to dělá, je právě to, že teprve probíhá jakási ta integrace. To je ta nejhorší část, to je ten největší úkol, který to čeká šéf redaktory, že vlastně oni musí jak si těm novinářům vysvětlit ty věci. Za prvý, že jako už nemůžou psát jenom do novin, že vlastně ten internet, ten web, ten webový obsah se stal integrální součástí té značky a že vlastně jako není to nějaká hamba psát na web, navíc oni se musí, zvláště starší novináři, se musí jaksi překonat ten strach z toho, vždycky se jakoby ty noviny šetřili do novin, že když novinář něco objevil, měl pocit, že má něco exkluzivního, tak se nikdy nedávalo na web, ale čekalo se, až to vyjde v novinách a pak se to zveřejnilo na webu. A dneska vlastně je to jakoby naopak, dneska ta redakce je nějaký stroj na zprávy a vlastně je úplně jedno, jestli to zveřejní ve 3 odpoledne a pak druhý den novinách, nebo prostě tohle to je jeden z věcí. A druhá věc, že vlastně se mění i jakoby ten charakter novin, že noviny vždycky jakoby obsahovaly jakoby včerejší zprávy, že v novinách vždycky našli to, co se stalo včera. Když je uzávěrka, vždycky jsem si dělal legraci, když uzávěrka novin byla v 8 hodin, což je docela brzo, tak jsem říkal, jestli kdyby začne válka, tak prostě na Moravě se tam nedozvědí, protože moravské vydání má uzávěrku v 8, to prostě se vytisne, odjede to vlakem a co prostě v Brně si přečtou ráno jdou koupit do noviny a vůbec bude vědět, že už je 10 hodin válka. A to dneska vlastně jakoby neplatí, protože jak říkám, když dneska ráno člověk do trafiky, tak všechno ví už, tak už prostě večer něco šel v televizi, pak se koukal na internet ráno možná, když si stahuje maily, tak si to přeče rádio a tak dále. Takže ty noviny dneska se musí přizpůsobit tomu, že ten obsah jakoby už nesmí být včerejší zprávy, musí to být to, co jakoby tu zprávu nějak rozvíjí, že jo. Dřív se jako napsal třeba letecká společnost Skyrub zkrachovala, ale dneska už vlastně noviny musí napsat jakoby, že zkrachovala, ale že tam je nějaký vývoj, že se něco stalo. Prostě už to nejsou ty, nám říkali, na všichni ti šéfredaktoři i zahraniční říkali, že to je největší psychologický problém, jakoby těm redaktorům říct, že oni už nezdělují těm, vždycky všechny noviny měli takový ten pocit, že oni jsou ti, které oznámí, že noviny byly tvůrci agendy, že oni oznámí, že se něco stalo a pak s tím nějak pracují. Ale dneska vlastně, jakoby ty noviny už musí přijmout to, že už to jako všichni vědí a že vlastně už pracují s nějakou informací, která je známa. Takže, jak říkám, taky tam třeba, já nevím, příklad jakoby titulku, který byl před pár lety a druhý ten titulek, který vlastně by měl být dneska. To znamená, že je to rozvinutý. Klienti z Krachové, z Krachové mají šanci na odškodnění. Zemřel Krápomek, protože jsem to všichni vědí. Navíc ještě, že když prostě toto bylo zemřelo někdy po půlnoci, tak to vlastně bylo na sobotu, že jo. Takže v sobotu asi budou noviny mít, že zemřel Michael Jackson. No to by se prostě jakoby na to všichni uvěděli blázni, že už tam musí být prostě něco, nějak v tom informací pracovat prostě. Že třeba se vyšetřuje, že nezemřel, nebo já nevím. Takže prostě ten boj o to charakter novin, povahu novin. Když se ještě trošku vrátíme k tomu, co, jak jsem říkal, se vyvíjelo tak jakoby paralelně, tak to je ta webová žurnalistika. Ta je vlastně někdy, web sám o sobě nastupuje někdy kolem roku 95. Je to to, že vlastně ty noviny se rozhodují, že budou mít nějaké webové stránky. Do té doby v Americe třeba některé noviny už byly, jaksi měly digitální verze, ale ty byly přístupné v rámci těch takových takzvaných počítačových, nebo takzvaných těch online služeb, jako je CompuServe nebo Apple Link a tak dále. To byly služby, kde už lidi měli počítač, připojený prostě přes telefon, ale to nebyl připojený k internetu, k nějaký síti, ale byl nějaký konkrétní počítači a tam byl něco jako prostě vodoměr a tam běžel, nebo byl však paušál a platil prostě za přístup k té službě a ten provozovatel služby se vlastně dělil s těma novinama o příjmy. Takže noviny vlastně měly z začátku pocit, že to, že budou mít nějaký digitální verze, vlastně bude dobrý projekt business, protože oni budou ten obsah, který má na papíře, prodávat ještě jaksi digitálně. Prostě to, že se někdo bude kupovat přes internet.
Ale pak najednou začal web v roce 95 a z mnoha důvodů, který dneska zpětně se ukazuje, jako je to je vlastně katastrofa pro žurnalistiku a pro média, a z mnoha důvodů prostě se stalo, že webový obsah je zadarmo. Že webový obsah, ty mnohé důvody jsou prostě, jeden je ten, že prostě už nějaký obsah na tom webu byl, protože ho do toho roku 95 vytvářeli třeba nějaké univerzity, akademické instituce a tak dále. Druhý byl prostě, že hodně těch vydavatelů prostě vlastně to podcenilo, že brali jako, že vlastně říkali si, tak my to na ten web dáme, když to tam stejně nikdo nebude číst, tak to tam prostě šoupneme. A další důvod byl, že naopak mnozí z toho počepšili světa, ne z toho mediálního, zase viděli v internetu něco, co bude mít ohromný potenciál a co je zatím malý v tom roce 95 a bude růst, to správně odhadli, takže měli pocit, že potřeba investovat. Takže tam byla spousta peněz od investorů a z těch peněz od investorů se financovaly prostě webové magazíny, které nevydělávaly, neměly žádný zisk, neměly žádný příjem, ale byly jednostně byly financovány z těch investic a to všechno. Takže, ale byli taky, chci říct, že byli zdarma. No a tím se vlastně stalo, že najednou webový obsah byl zdarma. A velký podíl na to má mimochodem Rupert Murdoch, který právě nyní hodně mluví o tom, že by spoplatnil internet zpátky, tak on byl v roce 95 byl jedním z těch, kteří řekli, on řekl v roce 95, do roka budou všechny moje noviny, to tím míněno noviny News Corporation, jeho vydavatelství, a to bylo přes 100 novin, všechny noviny budou na internetu, na webu, zadarmo. A ono to dneska zní jako to normální, že vlastně jsou New York Times na internetu a Malá fronta a Lidové noviny, ale oni vlastně ty noviny tím udělali, je to vlastně sebevražda, oni dali ten obsah, který stojí tolik peněz a který oni exkluzivně prodávají na papíře, aby ho neprodávají jenom těm čtenářům a taky incidentům, tak najednou oni ho začali dávat zadarmo. A to je počátek těch velkých problémů, které noviny mají do dneška. Když se čpujeme zpátky na webovou žurnalistiku, tak ona, žurnalistka webová měla i takový ten problém s nějakou identitou nebo s nějakou, řekněme, problém toho se nějakým způsobem jako etablovat vedle té jakoby v úzlakách skutečné žurnalistiky. To je takový, já si pamatuju, že někdy v roce 2001, když začínal vycházet, když se ostatoval portál iDnes, tak Václav Klaus se tam dostal otázku od někoho z iDnesu, to bylo úplně, jako nikdo nevěděl, co to je iDnes, to bylo něco jako to. A někdo mu položil otázku, nějaký nemenář, on se ptal, vy jste kdo? A vy jste kdo? Nebo tak nějaká. A on vlastně říkal, že je teda z webové stránky iDnes a on říká, no z nějaké webové stránečky, no to mě nezajímá. Takže jakoby vlastně tím chci jenom říct, že i ti novináři, jak v Americe, tak i v Česku, vlastně ze začátku, ti, kteří pracovali pro web, tak jako měli problém, byl to nějaký proces emancipace s tou, jakoby vůzkám skutečnou žurnalistikou. A dá se říct, že to druhé pololetí roku 92, polovina 90. let, že byla obdobím takové internetové bubliny, se tomu dneska říká, toho, že právě tam šly ty peníze investorů a spousty financí a vzniklo spousty projektů, které byly megalomanské, kde se utrácelo spousty peněz, ale neměli vůbec vymyšleno, na čem by mohli vydělávat nebo jaké budou příjmy. Tak ta bublina někdy v roce 2000 jakoby praskla, se říká, to znamená, že se ukázalo, že ty peníze tam nemá cenu spát do toho, taky tam se staly ty investoři dávat, takže jakoby všechny ty peníze opadly, ale ukázalo se, kdyby v té době někdo udělal nějakou inventuru, tak by se ukázalo, že vlastně tu webovou žurnalistiku takzvanou, že opanovala ta tradiční média. Že jakoby vyšla teda ta sázka toho Ruperta Murdocha na to, že když tam ty noviny dá, tak neprohloupí, protože získá ten trh. Tak ono to jakoby trochu vyšlo, protože se podíváme na žebříček těch nejnavštěvanějších stránek, tak vlastně všechny ty zpravodajské podle, až na výjimky, bylo pár nějakých nezávislých projektů, jako je Salon nebo Slate, ale většina, nebo třeba v Česku Neviditelný pes, nebo tak Motýlek.com je stará věc, asi rok, že jo, ale když mluvím z konu 2000, takže v té druhé polovině 90. se etablovalo hrozně málo nějakých nezávislých projektů, ale
ale všechny ty žebříčky opanovaly tradiční média. Takže ono to vypadalo jako, že tradiční média jakoby vítězí i na internetu a že je čeká skvělá budoucnost. A pak přišlo to, čemu se někdy říká web 2.0, nebo prostě něco, čemu se často dává taková ta, ten index 2.0. Prostě přišlo něco, co jakoby nikdo nečekal. To je to taková ta éra blogů, potom prostě éra YouTube, web 2.0 a dneska ta poslední sociální sítě, sociální média. Doba toho web 2.0, to, ono to charakterizuje tady ta obálka časopisu Time, která je teda tam blbě vidět na tady tý obrazovce a která vlastně jakoby tam měl ten časopis Time, ale jestli si to pamatujete, tak vyhlásil, myslím, rok 2007 nebo 2006, 2006 vyhlásil osobnost roku, tak vyhlásil jako vlastně uživatele těch sociálních sítí, on to udělal ještě tak rafinovaně, řekl tím osobnosti roku si ty čtenáři, protože předpokládal, že ty čtenáři, že tam jsou natolik inteligentní, že používají ty moderní technologie a tam bylo takové zrcadílko místo obrázku, tam bylo jenom zrcadlo, jenom člověk, jako když to šikovný zrcadlo se mohl vidět. A to je taková ikona vlastně toho nástupu toho druhu médií, které jsou vlastně ve znamení, jak jsem psal, 2P, participace a personalizace. Nikoli z pornografie, to je taky už věc z 90. let spíše. Ta participace znamená, že se ty lidi na tom podílí, to znamená, že najednou prostě začnou, že píšou ty blogy, že uploadují nějaký svůj obsah, třeba svoje videa. Prostě je to participace na tom obsahu. A personalizace je to, že vlastně se nějakým způsobem lidi už jenom čtou to, co je zajímá. Že vlastně že si personalizují třeba nějaký portál zpravodajský, který by vlastně už jim tam jdou zprávy na míru. Že třeba i ten počítač, nebo i některé ty služby, jako Google News, už vědí, co vás zajímá, takže vám vlastně dávají jen ty zprávy, které vás zajímá. Tak to jsou ty dvě P, která jsou jako ve znamení tady toho. To, co je jakoby podstatné a co se říká, že tím znakem tady té éry webu 2.0 je spolupráce čtenářů. Že to je ta participace. Když nás to zajímá, tak tohle jsou první vícestránkové noviny v Americe, které se jmenovaly Public Occurrences a jsou z roku 1690, vycházeli v Bostonu a vyznačili se tím, že vycházeli v nějakém malém nákladu, že to bylo drahý doby a měli 4 stránky, to znamená 2 listy a ta 4. stránka byla prázdná. A byla vlastně určená proto, aby se tam lidi mohli napsat nějaké svoje zprávy, že ty noviny četlo víc lidí, vždycky někdo přečet a dále dalšímu. Takže vlastně ta 4. stránka byla prázdná. Takže tím jenom chci říct, že to, že noviny nebo média počítají s tou participací těch lidí, co je čtou, není objev internetu, pouze internet a technologie dali tady tomu vlastně tomu pocitu těch lidí, že by se mohli nějak podílet na obsahu novin, jenom mnohem větší možnosti. Když se vracíme tady, tak ale ono není úplně jasné, že to bude fungovat, je takové, říká se, že platí pravidlo 99.1, že 90% jenom ty zprávy čte a jak si píšu, konzumuje, 9% nějakým způsobem spolupracuje na tom obsahu, to znamená, že třeba komentuje články v těch komentářích, diskuzích, zúčastňuje se nějakých takových těch anket nebo hlasování a tak dále. A jenom 1% jakoby vytváří aktivně nějaký originální obsah. Skeptici teda říkají, že ještě pak platí pravidlo 99.1, že 99% z těch lidí, co vytváří aktivní obsah, jsou úplný magoři. Ale to není jakoby exaktně potvrzeno. Ale je pravda, že prostě lidi nějakým způsobem, a dneska se tady ty čísla začínají trochu měnit, zase znát od tím, o čem ještě teďko budu mluvit, a to jsou znásobně těch tzv. Sociálních sítí, sociálních médií, kde vlastně se to procent těch lidí, kteří nějakým způsobem spolu vytváří ten obsah,
ať už ten obsah dostane jakkoliv, tak tak ty, kteří jsou nějaký spoluvytváří, tak jakoby roste. Prostě to, že někdo píše už statusy na Facebooku, což je svým způsobem mediální obsah, tak to už je určitě mnohem víc než 9%. Určitě mnohem větší procento lidí třeba jenom, že dává odkazy na ty svý facebookový profil, na tu svoji zeď dává odkazy, tak samozřejmě oni se stávají ty lidi vlastně takovými editory pro ty ostatní, protože oni upozorňují na to, co je zajímavý. Takže řekl bych, že to sociální média to hodně proměňuje, ale tomu ještě za chvíli. Jak říkám, ono to je velmi složitý a ta takzvaná participační žurnalistika nebo občanská žurnalistika příliš nefunguje, ale je pár projektů, které z nějakého důvodu prostě fungují. Ale většinou je to svým způsobem takový zázrak. My přesně nevíme, proč funguje zrovna Wikipedie, ale například Wikipedie je typem serveru, který funguje fantastickým způsobem, který je úžasným zdrojem informací, určitě i pro vás, byť třeba do semestrálních prací vždycky radši upíšete zdroje, ještě jsou na Wikipedii, aby to rovno nepraskli, popisujete to na Wikipedii, ale je to určitě skvělý informační zdroj, je řada studií, které porovnávají Wikipedii s encyklopediemi, které znějí profesionálně a v těch studiích dopadá Wikipedie velmi dobře, ale proč to taky je těžko říct, prostě to funguje. Je to nějaká kombinace toho, že to dokáže natchnout lidi pro spolupráci, ta možnost na tom spolupracovat a zároveň určitě nějaká téměř tvrdé, téměř fašistické poměry těch editorů, kteří musí nějaký, já myslím, že v každý, i v české Wikipedii, prostě, když tam nahlédnete za oponu toho, jak vlastně ty články vznikají, jak někteří editoři u těch kontroverzních článků ovlivňují ten obsah a hlídají ten obsah, tak prostě já myslím, že tady se zvláštním způsobem podařilo, že ten výsledek je ohromující a nikdo neví proč a myslím, že se to nepodaří zopakovat. Že byly třeba pokusy, myslím, že Los Angeles Times dělali například v roce 2005, přesně si to pamatuju, pokus s wiki komentáři, že budou psát komentář a tak jako na Wikipedii lidi píšou nějaký článek nebo nějaký heslo, tak tady budou psát komentář. A dělal to Michael Kinsey, co byl velmi známý novinář, v té době šéf-komentátor Los Angeles Times a ten experiment s velkou pompou začal někdy v pátek v poledne a v 7 večer ho museli zrušit, protože se mu byla pornografie a prostě to nefungovalo vůbec. A už se k tomu nikdy vlastně dostat nevrátili. Prostě, ale Wikipedie z nějakého důvodu funguje, jak říkám, je to spíš jakoby přírodní úkaz nebo zázrak. Často je přesnější. Ona někdy, jak jsem říkal, už u toho Michaela Jacksona, anebo seba, když byly bombové útoky v Bombaji třeba před 2 lety, tak fungovala jako skvělý informační server. A jsou i studie, které přesně měřily a zjistily, že některé ty informace, protože tam je přesně na té Wikipedii vidíte, ten vývoj toho editování, nebo historie editování. A vlastně tam dělali jsme studie, které ukázaly, že to heslo na Wikipedii, které se věnovalo těm útokům teroristickým v Bombaji, bylo vlastně stejně přesně a stejně rychle aktualizované jako třeba stránka CNN, která se tomu věnovala na zpravodajství. To znamená, že to funguje perfektně, je to někdy i rychlejší a přesnější než zpravodajství. Jak říkám, to, že Michael Jackson zemřel, možná ze začátku s informací údajně nebo podle některých zpráv, tak bylo na Wikipedii určitě dřív než na mnoha velkých novinách, jako je třeba New York, které to ještě ověřovali. Takže ale samozřejmě je to i Wikipedie, byť funguje výborně a byť editoři ji mají dobře pod kontrolou, tak se někdy stává, že jsou tam i jakoby úlety. Já si pamatuju, někdy před 3 lety byl taková kauza, já to úplně přesně nepamatuju, ale byl do Londýna, jel na nějaký fotbalový zápas, myslím nějaký turecký oddíl a udělal, a právě někdo udělal takový pokus, že našel stránku toho oddílu na Wikipedii, toho tureckého fotbalového oddílu a úmyslně jakoby změnil a dal tam úplný hlouposti. Myslím, že tam na že fanoušci se vyznačují tím, že mají nějaký čepice a myslím, z ovčího trusu nebo nějakou úplnou volovinu. A
a čekal, kdo to použije, a pak se to v několika britských novinách, to tam ty novináři psali, jak, si, že, jak je dobře známo, tak fanoušci tady toho oddílu používají ty svoje čepice z ovčího družstva a tak. A ty všichni ty reportéři tam psali, jakoby, jako, že to je stará známá věc. A vlastně to bylo jenom ten jeden člověk to vlastně dal. A tím, že to vlastně byl fotbalový oddíl, samozřejmě na profilu Baracka Obamy by asi prostě nějaká informace toho, že třeba má splněný oko, tak by tam asi nevydržel ani než vteřinu, ale na ty stránce toho oddílu fotbalového klubu fotbalového z Turecka, na kterou navštíví, když zrovna nehraje v Británii prostě 10 lidí denně, tak prostě to tam zůstalo. Takže tě jenom chci říct, že vlastně jsou samozřejmě, i ta Wikipedia má svá rizika, ale jak se funguje úžasně. Dalším novým takovým druhem žurnalismu je ten, je třeba crowdsourcing, kdo se využívá ta ludozdravu, já to možná tohleto přeskočím. Jenom zajímavý, nedávno, myslím minulý měsíc, ten crowdsourcing je vlastně využití těch znalostí lidí, to, že vlastně takové to pravidlo, že lidi většinou vědí víc než ten novinář nebo ta redakce, anebo že mají víc sil než ti novináři. Byl zajímavý případ teďko, já myslím, pamatuju před svým měsíci, dvěma svým měsíci, bylo Británie takový, možná už to bylo na jaře, ale pokračuje to vlastně celý rok, si skandál, že britští poslanci nějak zneužívali ty, jako všude na světě, to, co měli jako režii, takže prostě za peníze, které měli třeba na kancelář, tak si opravovali tenisový kurt nebo něco takového. A v říjnu 2000, ale Británie rozdíl od Česka, oni musí všechny tyhle ty účty a všechny tyhle ty výkazy dávat na internet, ale jsou to tisíce stránek, jakoby čísel a dokladů. Takže kdyby to nějaký novinář dostal na starost, tak se tím bude, v tom bude ležet několik dní, možná týdnů. Tak Guardian se udělal takový pokus v říjnu letos, že vyzval čtenáře, ať si jakoby rozdělí ty stránky, ať se každý čtenář podívá na jednu, na dvě, na tři účty, a když takto to všichni udělají, takže vlastně dojdou k nějakým výsledkům. Bylo to docela úspěšný. Takže tím chci jenom říct, že je tu možnost, že vlastně i noviny se učí díky internetu vlastně taky nějak spolupracovat. Se čtenář tady byl takový ten, jak hledali, že toho Fosseta, který tam někde spadnul s letadlem v poušti. Nakonec to nenašli, teda, no ale je to zase ten další způsob, jak se taky dá využít prostě toho, že u těch počítačů je spousta lidí, co se nudí a můžou nějakým způsobem jaksi těm médiím pomoct. Já tím vlastně jsem teďko těma několika způsobem toho, jak vlastně se mění ta žurnalistika, jsem chtěl jenom demonstrovat, že jakoby média jsou na nějaký křižovatce, že obecně za to jedna cesta, a to je podle mě důležité, jedna cesta je nějaká cesta těch papírových novin, cesta New York Times, což je ta žurnalistika založená na těch tradičních postupech, tradičních hodnotách, a pak je něco jako cesta Google, kde vlastně jaksi redaktoři jsme my všichni, sami sobě, redaktoři jsou jakoby naši známí nebo naši přátelé na Facebooku, kteří vybírají nějaký obsah, který je zajímá a nás také zajímá. A redaktor může být i ten algoritmus, to, co třeba, jak Google dokáže spočítat to, co, na co jste se dívali, na co jste se dívali v posledních 14 dnech, a z toho odvodí, prostě jaká zpráva vás mohla zajímat prostě zítra. Takže to je taková ta druhá cesta. Takže když se vrátíme k té otázce, kterou jsem tady pokládal na začátku, co vlastně jsou noviny, tak když jsem tady si začal rýsovat takový ten rozdíl mezi těma zprávama, co jsou na webu, a mezi novinama. Noviny jsou jakoby, a proč je vlastně škoda, že krachujou, není v tom, že by tam byly v zásadě nějaký jiný zprávy, nebo lepší zprávy, nebo že se dají využít třeba při stěhování, když zabalíte hrníčky, nebo tak. To všechno ano, ale hlavní rozdíl mezi novinami a webem je v tom, že noviny jsou jako nějaký ucelený zdroj informací. Je to taková nějaká zpráva, kterou si koupíte v trafice v docela hezkým jakoby balení. Zpráva o světě, který co se něm stalo těch minulých 24 hodin. A je to něco, s čím můžete souhlasit, nemusíte, ale co vám dává, jak si určitě výběr informací, a je to nějaká hodnota, nějaký soubor hodnot a informací, který vlastně ty lidi sdílejí. Takže i když si
přečtete noviny a pak jedete prostě tramvají do práce nebo do školy a potkáte souseda nebo někoho, tak vlastně máte společný téma k hovoru, protože jste oba četli ty noviny nebo jste se oba večer koukali na zprávy a zhruba víte, co se stalo, víte, co řekl Paroubek a víte, co prostě se šustlo tam a onde a jsou to ty témata a ty to, o čem můžete mluvit a obvykle máte prostě, pokud jste stejné noviny, tak třeba máte i podobný názor na ty věci a tak. Kdežto, když jdete internet, tak jakoby se nedohledáte nějakého konce, nenajdete, ten společný bod je těžký najít, když domů web jako celé, kde má se občas takový experiment, kdy vlastně se rozdělí třeba, kdybychom řekli, že by se dalo dobře, že třeba vám dám na 15 minut jak vítězk novin a vám v té druhé půlce sálu, jakoby si všichni odrazete počítač a teďko řeknu 15 minut, se snažte prostě, si dělejte, co chcete, ale zkuste najít, ale řeknete o tom, co jste dělali, co jste zjistili, jaké informace jste získali, co důležitého a zajímavého jste zjistili. Tak, a když potom vás, tady ta půlka sálu, kteří čtou noviny, tak vlastně všichni budete mít zhruba tak stejné informace. Všichni budete vědět víceméně asi povrchně, možná, když budete si úplně stejné noviny, tak možná, když všechno bude chyba, tak možná budete i sdílet chyby, ale budete sdílet i ty věci, které jsou pravda, i ty určité hodnoty, ale budete mít všichni zhruba stejný přehled o světě. Takže to vás 15, prostě někdo z vás bude třeba jenom číst maily, někdo tak jenom prolítne, co ho zajímá, někdo z vás se třeba zajímá o veverky a 15 minut bude číst jenom o veverkách, protože ho to prostě strašně bere. A dozví se věci, které vůbec nebudete mít někdy tušení prostě o tom, že jsou třeba veverky s modrým ocasem nebo veverky, co mají prostě, já nevím, velký pasičky. A to všechno zjistí a vy to vůbec technologice nedozvíte, ale zase ten člověk vůbec nebude vědět třeba, že nebude vědět třeba, že Barack Obama dostal Nobelovu cenu, nebo já nevím. Asi se bez toho obejde, ale říkám to jako příklad. Takže tím si jenom říct, že vlastně ty lidi, co jakoby čerpají zprávy z webu, tak velice často ne, jak si nezdílí a mají různé ty informace. Tady se podíváte, co je zajímavý graf, který je z týdne, který jsme našli na ně vzpomenout na přelomu září a října. Tak jenom porovnání toho, jakým tématům se věnovali v těch samých dnech lidi na blozích, což je vlastně takový, řekněme, určitý přiblížení toho, co jsem říkal, té nový žurnalistiky, a čemu se věnovali, jakým tématům se věnovali, jaksi noviny, nebo webové stránky novin. Když se podíváte, tak blogy řešily s výrazným náskokem zatčení Romana Polanského, zdravotní reforma, která je v Americe velký téma, pak něco s J.K. Rowlingovou, to je Harry Potter, a něco nějaký Empire State Building, nevím. Se rozbilo okno nebo něco. No ale když se podíváte na noviny, tak to jsou úplně jiný témata, jo. Prostě první zdravotní reforma, potom druhá situace v Iráku, to vůbec není tam v těch mezi těma pěti na blozích. Ekonomická krize, ta už taky vypadla z blogu. Olympiáda, to byla ta doba, kdy Chicago aspiroval na pořádný olympijských her. Afghánistán. Takže vlastně vidíte, že se to úplně, jakoby ten pohled jakoby médií tradičních a pohled blogerů jakoby se úplně rozchází. Jakoby všichni za něm cenili. Takže to je to, co jsem říkal. Možná ovšem jakýsi řešení tady situace je právě v těch takzvaných sociálních sítích. V tom, co, kdo používá Facebook? No, tak vidíte, že skoro asi všichni. Takže to je prostě. No a vlastně možná se ukazuje, nebo se zdá se, že by vlastně ty takzvané sociální sítě, komunitní sítě, zjednodušeně sítě jako Facebook, vlastně mohly právě, jak jsem říkal, nahradit svůj noviny. Že vy vlastně už tady nebudete být vašimi editory, těmi, kdo vytváří tu agendu pro vás, už nebude nějaká mediální firma, nějaká redakce, ale budou to vaši známí přátelé, to, že vlastně máte nějaký okruh přátel, kterých může být, já nevím, 50, 100 nebo 1000, podle toho, jak si to nastavíte a jak to máte rádi, ale s těma vlastně potom budete sdílet ty hodnoty, budete sdílet ty zajímavosti nějakým způsobem. Vlastně se může stát i na Facebook něčím jako zpravodajským serverem. Já třeba mám
Já mám těch přátel tady přes 1000, protože to tak jako používám. Rozhodně to nejsou přátelé ani v úzovkách, jsou to prostě známí nebo lidi, kteří se zajímají o mě. Ale mám tam prostě, mám tam mezi nimi třeba řekněme 15 až 20 lidí, který vím, že často, jak si píšou o zajímavých věcech nebo odkazujou, dávají odkazy na zajímavé zprávy a vybírají věci, které by mě taky mohly zajímat. A ty jsem si jakoby vybral a když jakoby si kliknu vlastně na tuhle ty skupinu těch lidí v tom levém menu a vlastně tam skočí jenom ty statusy od nich a mám z toho vlastně něco jako zpravodajský server svých snů, protože oni vlastně všechno jak si vyberou to, co mě, vím, že mě to bude zajímat a je to, co mě zajímá. Takže to je takový něco jakoby takový noviny na míru pro mě, že jsem tam sám vytvořil tu redakci z těch 20 lidí, kteří ve mně je ty lidi si zajímají a vlastně to pro mě může fungovat svým způsobem, jako noviny. A ono to vlastně jakoby souvisí, to když jsem říkal, že noviny už jsou něco jako instituce, tak ono to souvisí právě i s tím jejich finančním fungováním. Ono, když dám příklad, Hospodářské noviny například mají náklad 55 tisíc kusů. Na internetu e-mail, což je ten jejich server, který sice za moc nestojí, ale i tak ho navštíví 600 tisíc lidí měsíčně, těch reálných uživatelů podle průzkumu. To znamená, že ty noviny, které čte 55 tisíc lidí, tak 10x víc zavítá, aspoň jenom měsíčně, ale pravděpodobně chodí častěji na ten web. A přitom příjmy těch novin, příjmy toho vydavatelství a těch novin tvoří z 90% inzerce v novinách a jenom 10% z toho webu. Tím chci jenom říct, že ty noviny nedokážou prodat 10x víc lidí, 600 tisíc lidí, dokážou prodat 10x hůř než těch 50 tisíc, než ty lidi, kteří čtou pana papíře. Je tam vlastně rozdíl dvou řádů, je to 100x vlastně jakoby ten rozdíl dvou řádů, což je hrozný výsledek, z čehož jakoby plyne, že kdyby ty noviny, oni jakoby ty noviny mohli v podstatě zavřít a nic se nestane, protože už je, jakoby jsou významní už sami o sobě tím, že ještě 600 tisíc lidí, ještě mnohem víc lidí na internetu. Ale oni to nemůžou udělat prostě z toho důvodu, že prostě přišli o 90% příjmu a nemohli by ani dělat ten obsah na tom webu. A je to proto prostě ty inzerenti vlastně, když dávají, jednak je to samozřejmě tím, že inzerce na webu je pořád jaksi novej žánr, nová forma, novej druh, takže ty reklamní agentury a mediální agentury jsou jakoby trošku konzervativní a tak, ale pak je to taky tím, že když někdo dává inzerát do novin, tak jako on si vlastně kupuje tu cílovou skupinu, těch 50 tisíc, kteří jsou celkem jasně daný, kteří to každý den kupujou a oni, my čteme většinou přešli jenom jedny noviny denně, tak on, a vy vlastně jakoby tím inzerátním novinách ty lidi oslovíte tím, že jak si říkáte, ten člověk často se noviny, že jakoby patří k nějaký skupině lidí, co čtou třeba, já nevím, New York Times nebo Hospodářské noviny nebo Lidové noviny, a oni vlastně jakoby inzerenti si jako kupují členství v tom klubu těch lidí, kteří čtou ty noviny. Když to na internetu, to funguje trochu jinak. Na internetu je to tak, že vy prostě za den prosvištíte 10, 20, 30 zpravodajských serverů, někam vás odveze nějaký odkaz, tam jste dvě vteřiny, jdete zpátky a logicky samozřejmě, byť třeba možná postřenete mimo smyslově nějakou reklamu, tak samozřejmě má mnohem menší dopad a mnohem pro toho inzerenta mnohem menší důležitost. A to je vlastně tohleto, co jsem teď popsal, je ten největší problém dnešních vydavatelů. Většina z nich by dávno už odhodila papírový noviny a přestala je vydávat, ale to, že nedokážou vlastně prodat ty svý internetový čtenáře, nevědí, jak je prodat, nevědí, jak zpeněžit ty lidi, co jsou na internetu, tak to je jeden z důvodů, proč jsou ty média, a proč je obsah dneska takové krizi. No a potom je samozřejmě to, že noviny dneska taky, noviny dneska jakoby nefungují proto,
že jsou špatně dělaný a že ono do značné míry se to ukazuje právě v konfrontaci dneska s tím, jak no, lidi ty informace konzumují na webu a s tím, co čtou na webu. Když se podívám, já mluvím jenom velmi rychle, jo, ale ty proč jako mi nefungují. Tak. Mám tady jakoby 10 takových hříchů, který se, když se nechci přemýšlí, tak jakoby tím dojde, nebo když jsme se snažili to, když jsme to dojít, tak za prvý prostě to, že noviny často prostě vytváří nějaký kauzy, které vlastně ve skutečnosti lidi nezajímají, nebo pseudoudálnosti, prostě výročí, co? Teď pořád čteme v novinách výročí sametové revoluce. Mě už to teda drčí hlava. A to je v každých novinách, to je prostě někdo v nějaké paměti vzpomíná, co se stalo, co, je to stejně jako před 5 lety, jako před 10 lety, za 5 let to bude to samé a zase znovu to samé. Ale vždycky to v těch novinách je. Na webu, absolutně, když se podíváte potom na tak články o výročí sametové revoluce, nikdo nečte, protože vlastně vás to není zpráva. To je prostě publicistika, to je něco, co čeká, ale aby se pořád to noviny zabývaly výročím, nesmyslná věc. Média nejsou, ty tady média jakoby nejsou transparentní, to se ukazuje v konfrontaci s tím webem, že vlastně u webu plní tu roli jakoby té transparentnosti nebo toho, že když udělají novinář udělá chybu na webu v článku, který je na internetu, tak během hodiny od vydání má 10 e-mailů, kde mu ty lidi tu chybu vytýkají, diskutuje se o tom a tak dále a tak dále. Tady noviny pořád předstírají jakoby že jako všechno vědí a nedokážu přiznat nedostatky chyby. Mně se líbilo, ten Gilmour navrhoval, že by každý článek novinách měl obsahovat ještě rámeček, kde ty novináři napíšou, co nevědí. Vy dneska čtete něco o, že nějaká kauza o třeba Jan Kongres, o volbě předsedy pražský ODS a tam jsou nějaký spousty těch nejmenovaných zdrojů, tohle, tamto, ale vlastně ten novinář, kdyby tam našel rámeček, co jakoby opravdu nevíme, co jsme nezjistili, že by jako bylo prostě napsat nějaké, je opravdu pro nás záhadou, proč se tohle stalo. A novináři často předstírá, jakoby, že to má nějakou logiku a že vědí, proč to jenom to nevědí. Pak je taková ta posled těch novin, takový to vyvažování, záměny, objektivity, objektivismu, toho, že vlastně se furt snaží noviny, jak si něco vyvažovat, jak se říká někdy, jak se tak jakoby zkratkou říká, že kdyby se psalo prostě o, že vždycky mě měří ty tady české televize, že nějaký politik prostě mluvil 2 minuty, tak ten druhý byl taky mluvil 2 minuty. Ale jsou prostě události, jsou nějaké věci, kdy existuje nějaká pravda, nebo že existuje nějaký obraz skutečný, že ne za všechno vyvažovat, není možný prostě, jakoby, když budeme psát o vysvětlý válce, tak dá 5 minut Hitlerovi a 5 minut Židům. Prostě jsou věci, které mají prostě jenom jednu stranu. Nemají všechny věci, nemají všechny problémy, nemají dvě strany. Jak jsem říkal, nejmenované zdroje, to je další věc, kterou prostě to na internetu v článcích nenajdete, protože jsou na to lidi háklí. Prostě to je, ale v každém článku papír, kdyby nám furšete o nějakých nejmenovaných zdrojích na blogu, kdyby někdo psal nejmenovaný zdroj, tak je to, nebo na, je to prostě něco, co jakoby trčí z toho, že to je, že to tak být nemá. Prostě nejmenovaný zdroj je věc, která velmi málo kdy funguje. Já jsem tady zmínil na začátku ten film, všichni prezentují muži, tak ve Watergate, to je jeden z mála případů, kdy se pak i ukázalo, že skutečně nejmenovaný zdroj existoval a že neměl žádnou další agendu. Ale když chcete většinu českých novin a máte tam něco nejmenovaný zdroj, tak si můžete být jistí, že ten novinář se byl línej, tak jsem tam napsal něco, co někde zaslech a co si asi myslel, že by mohla být pravda. A protože to nemohl nikomu jakoby atribuovat nějakou jednu člověku, nevzal, že to má od nejmenovaného zdroje a je z toho venku. Takže to je další dosadky. Jak říkám, ta základní, takový to největší, to, co vraždí noviny nebo média, je to, že čtenář většinou ví víc než ten novinář. Že vždycky je v té čtenářské obci někdo, kdo o tom, o čem ten novinář píše, jakoby ví víc než ten. Takže další. No já jsem tohle o tom poslední mluvil, takže to jsou, já už tohle přeskáču, to jsou prostě takové ty věci, které najednou se, které se vždycky ukazují, jakoby, které dneska v té konferenci s tou webovou žurnalistikou se ukazují, nebo s tím, ani ne s webovou žurnalistikou, webová žurnalistika je vlastně takovou odrůdou normální žurnalistiky, ale s tím,
když sledujeme opravdu, co lidi jak čtou, co je zajímá na internetu, na webu, tak v té konzultaci se ukazuje vlastně, co je v té tradiční žurnalistice, jak ji známe, jak jsme ji svoje uctívali, co je na ní špatný. Jenom velmi stručně, když jsme se bavili o tom, jaké jsou trendy, co je to, co nějakým způsobem dneska je důležité. Překvapivě stále text pořád, možná i díky blogům, teďko díky Facebooku, díky Twitteru, text pořád je něčím, co se k podivu udržuje. Zdálo se při nás u televize, potom YouTube, i na internetu, že vlastně převálcuje takhle na vizuální čerpání informací, čtení, ale není to pravda. Lidi čtou, ale čtou jinak. Skoro nečtou, jenom, ale konzumují text, ale mají velmi, když se podíváte, jaký jsou výzkumy, když se dělá někdy průzkum pohybu očí a to, jak kolik lidi stráví na stránce s textem, tak vidíte, když je dlouhý text, tak si přečtou čím tmavší, takový to červený je to, co jakoby asi skutečně přečtou, to žlutý je tam, kam jako to oko tak mrkne, modrý je, že to přejede a bílý tam není vůbec. Takže vidíte, že prostě lidi průměru na webové stránce přečtou vždycky začátek odstavce, začátky řádku, přejedou zhruba takovým tomu, a takový to klasický čtení není. Jo, to je. Taková zajímavost, která se ukázala náhodou, to si vůbec nesouvisí, ale když se dívají na fotky, tak to je nějaký baseball, já jsem zapomněl to jméno, nějaký baseballový hráč slavný, ale že muži, že ženy se dívají vždycky jakoby tomu hráči do tváře, když to muži z nějakého důvodu si kontrolují prostě proporce, nebo nevím. Ale jakoby, že se ukázali při tomhle druhu těch pokusů s tím, jak prostě člověk čte. To, co je druhým králem internetu, dneska je video. To je prostě jasně médium, který vlastně je tak jako televize nejpřístupnější. Lidi za den shlednou 100 milionů videí jenom na YouTube. Kdyby člověk chtěl ty všechny videa na YouTube, tak by to zabralo 430 let. A za jednu minutu nahlédl uživatele a 13 hodin je údaj, který jsem našel před 3 měsíci. A dneska ráno jsem na Twitteru, dneska v Praze probíhá konference Czech Internet Forum a tam byla tam Táňa Limoň, která je šéfka českého Google, a říkala, nevím, jestli to pravda červenou, na Twitteru někdo tam zaznamenal, že dneska už za minutu se nahraje 20 hodin videa. Za jednu minutu ty uživatelé nahrajou 20 hodin videa na YouTube, což je prostě, to je video jako blázen. No a pak samozřejmě tím dalším trendem, který dneska je, a znovu se k tomu vracím už po několikrát měný přednášky, jsou sociální média. Prostě rostou nejrychleji v historii, i v té krátké historii internetu, který je sám o sobě dynamickým a velmi rychle se měnícím prostředím, tak i v této krátké historii jsou nesmírně rychlá. Dneska dokonce už jsou ty sociální média populárnější než pornografie, což jsme nikdy ani nedoufali, že by se mohlo stát. A po mailování a vyhledávání to nejčastější aktivita, co lidi dělají. Ale pozor, je to ještě, ale to je jenom z hlediska, když to bereme jako na konkrétní stránky, když to bereme na to, kolik lidi tráví času na těch stránkách, tak dneska, já myslím, že byl ten výzkum Pew Internet Research, který zkoumá jenom Američany, ale myslím, že za měsíc, já myslím, že tam někde mám. Ne. Ale prostě na sociálních sítích lidé tráví 10x víc času než třeba na Google, protože prostě je to něco, kde trávíte čas. Na Google něco najdete, takže ho často používáte, ale je to vždycky pár vteřin prostě a máte to, takže za den to třeba, já nevím, 5 minut celkově na Google. Ale jsou dneska v průměru, myslím, na Facebooku lidi tráví, a teď nevím, abych to nespletl, ale myslím, že hodinu denně nebo tak nějak, jakoby. Je to prostě překvapivý číslo. V průměru. A říkám Facebook, kdyby to byl, dneska má velký množství uživatelů, tam je kolik denně stane, prostě ohromný fenomén. Když se podíváme na různá média, za jak dlouho získali 50 milionů uživatelů, tak rádiu trvalo 38 let, než mělo 50 milionů posluchačů, televize 13 let, než mělo 50 milionů diváků na světě.
internet webu trvalo 4 roky, než mělo 50 milionů lidí, bylo připojeno k internetu, iPod si koupilo 50 milionů lidí za 3 roky a Facebook získal 50 milionů uživatelů za 6 měsíců, takže ten růst je jaksi ohromnej. Můj oblíbený citát, který říká, že sociální média jsou jako sex v pubertě, že to každý chce dělat, nikdo neví jak, všichni o tom mluví, a když tomu dojde, tak jsou jako všichni trochu zklamaný, že to mohlo být lepší. A to je přesně tak, myslím, že docela funguje ani ne tak jakoby na ty uživatele, ale na všechny ty, kteří se snaží ty sociální média nějak využívat. To znamená, ať už jsou to média, která prostě v Facebooku hledají způsob komunikace se čtenáři, ať už jsou to firmy, které vedou zase Facebook své jako komunikační nástroj. Tak jako dříve, v roce 95, 6, 7, každá firma chtěla mít webové stránky a byl to prostě ráj pro webdesignéry, kteří někde na koleni vždycky vyrobili firmě webovou stránku, jako všechny firmy nebo spousty firm chce teď mít jakoby stránku na Facebooku. Je to prostě móda, je to něco, o čem se hrozně mluví. Ale není zdaleka jenom pro teenagery. V roce 2008 byl průměrný věk zase v Americe 26 let, teďko tyhle těchy to znamená 2009, je to už 33 let. To znamená, že ta demografie stárne, nejrychlejší skupiny, nejvíc přibývá lidí na 40. Jednoduše proto, že těch do 40 tu tam skoro všichni jsou. Jo, v Česku, to jsem se koukal dneska ráno, tak dneska je v Česku na Facebooku, to nejsou samozřejmě uživatelé aktivní, ale všichni, kdo se nám vytvořili účet, tak je to 1 700 000 lidí dneska už. Z toho do 25 je to 1 100 000. To budou asi fakt všichni, skoro bych řekl, jaký 95%, nevím, jaká je přesně demografie v Česku. 25 až 40 je to 560 tisíc a na 40 je to nějakých 120 tisíc. Ale jak říkám, to jsou, na 40 jsou to docela tam potenciál toho, že se tam lidi budou připojovat dál a dál, je docela velký. Dalším trendem jsou hyperlokální média, to, co najednou my si řešíme, já nevím, teď je docela zajímavý projekt v Česku, který se jmenuje Naše adresa, nevím, jestli to znáte, někdo z nás. Je to pilotní projekt, který běží v některých městech, v Olomouci, v Kroměříži a měli do příštího roku běží v celé České republice a to je projekt těch tzv. Hyperlokálních médií, financuje to PPF, PPF Media a předpokládá, že bude v České bude 400 jakoby médií, 400 týdenníků, je to papírový týdenník a zároveň webová stránka a funguje to tak, že mají kavárnu. Je to v malém vždycky městě nebo v okrese nebo v obvodě většího města, tak typicky je to 10 000, 15 000 lidí, co tam žije a oni tam založí kavárnu, ta kavárna funguje jako normální kavárna, zároveň to redakce, tak ten redaktor chudán tam sedí, nemá žádnou jinou redakci, má tam počítač, předpokládá to, že ty lidi tam budou chodit a bude takový přirozený místo, kde se budou setkávat a budou říkat tipy, o čem by měl napsat a co se stalo a tak dále. Tak říkám, funguje to někdy od června v 11 místech, ve třech myslím okresech a údajně je to úspěšný a bude se to začít celou republikově. Jsou tam takové ty věci, všechny děti, co se narodili, všechny děti, co umřeli, kdy přijedou popeláři, jaká bude uzavírka a možná třeba, co se stalo v Iráku, ale to tam není moc. Takže, jak říkám, mění se. A tohle to všechno vede k tomu, že se mění jakoby role novináře, že najednou já se novinář já se často ptám, jakoby, nebo řešíme někdy se studentama, přes to studenti žurnalistiky, tak řešíme tu otázku, jakoby, co vlastně je, kdo je novinář dneska. To jsou různý typy odpovědi. Může to být zaměstnanec nějaký redakce, to znamená zaměstnanec třeba hospodářských novin, může být absolvent novinářské školy, může být člen nějakého svazu a tak. Ale já vlastně říkám, že mám nejradši tu definici, že novinář je každý, kdo se za něj považuje, a kdo nějak naplňuje prostě tu roli toho novináře, která byla vždycky. A to je podle mě dneska taková nejpřesnější definice a odpovídá i tomu, jak se na to připravovat a tak dále. No, tady to je takový. Takže... a tohle, tak vy nestudujete většinou z vás žurnalistiku, ale jiné obory, ale vlastně on...
tuhle citát je starý asi 14 dní, kdy Malcolm Gladwell, který je vynikající americký novinář a pracuje v časopise New Yorker a napsal 4 výborné knihy, myslím, že 3 z nich už jsou v češtině, tak oni se ptali, jaká je vlastně, jakou vidí roli právě pro žurnalistiku a myslím, že to bylo rozhovor, kde se v souvislosti i ze vzdělávání novinářů a tak dále. A on vlastně říkal, že a to je spíš citát pro studenty žurnalistiky, že lidi, kteří chtějí někdy být novináři, tak dneska by se měli vyhýbat obloukem novinářským školám, ale jakoby cestou k tomu je studovat nějaký specializovaný obor. On říkal, kdybych já dneska znovu studoval, tak bys udělal diplom ze statistiky, říkal mi možná účetnictví, že prostě vidí budoucnost, že žurnalistika není mrtvá, není to něco, ale změnila se její, ta její role se změnila, že před, já tam je ten citát Josefa Pulitzera, který ty reportéři byli lidi, kteří získávali informace, nějaké rozstřídili a s většími nebo menšími chybami je publikovali. Dneska vlastně všechno tohleto díky technologii člověk zvládne sám, protože co potřebujete se najít na Google a ty informace vám budou rozstřídit vaši přátelé na Facebooku a jakoby tu klasickou roli novináře nepotřebujete. Dneska potřebujete novináře proto, aby získávali věci do hloubky, aby pomohli vám udělat jasno něčem konkrétním. A tak, jak říkáte Malcolm Gladwell, je dobré být specialistou v nějakém oboru a pak by se tedy o budoucnost sebe ani médií nebál. Tak já myslím, že ale tím, ještě mám asi 30 slajdů, ale to je taková přirozená část, když se rozpovídám, tak to učínám. Takže bych vám chtěl poděkovat za pozornost, doufám, že jsem vás moc nenudil. Omlouvám se levý části, koukal jsem častěji doprava, ale není to tím, že byste byli ošklivější nebo sympatický, ale prostě to tak vyšlo. Takže děkuji za pozornost.